Ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa a dnešní video je takový, dá se říct, namátkový video. Nevím proč, možná to tak pojmenuju, ale podle názvu si už asi můžete něco všimnout, něco je tady špatně, je tady něco hodně špatně. Kde mám sakra Felíšu? Feli? Pořád nejdeš vidět. Pořád nejdeš vidět. Takže je tady se mnou Felíša. Pozdrav. Jo, je dole, teďka si běhá. Říkáte si, ona je pořád ještě doma? Teď už by je dít Pelicha, budou tady všude chlupy. Jo, budou a jsou už možná. Ale to je jedno. Já jsem ráda, že tady je. A není tady od té chvíle, co ji máme. Ale kvůli jedné věci. Teď už to asi můžu změnit a já vám to nejdřív ukážu. Takže omluvte mě. A je to kvůli jedné věci. Felíše se narodili štěňátka. Už vidí. A je to kluk. Jo. Je to kluk a je hrozně hodnej. Řeknu vám, to je asi jedno z nejhodnějších štěňat. No, my jsme měli ještě další hodný štěňata, ale tohle je jedno z druhý z nejhodnějších. A chce se mu spinkat, takže ho položím. Ale to není jediný. Tohle drobečka. Nedá se tomu říkat drobeček. Mm-mm. Tohle štěňátko si necháváme. Je to Fenečka faunová. Má takový pěkný flíček. Jo, a něco si na mě asi mohli všimnout. Má modrý vlasy. Tak chvíle musela přijít. Věřte mi. Jo. Takže. Je to takový malý medvídek. Že? Zívá. O tomhle už se dá říct drobeček, ale je to docela... Tohle je malinký štěňátko, je to asi jedno z nejmenších štěňat, co máme z tohohle vrhu, což je docela smutný. A je to... A ono to potřebuje hrozně pít jako tohle. Je to kluk teda, jo. Je to kluk, je to strakošový kluk. A je krásný. Takže tohle je třetí štěně. A to zdaleka není všechno. Pak tady máme taky drobnou krásku černou. Je to, dá se říct, zvaná Ajša malá. Jo? Je taky drobonka, ale ne tak, jak ten kluk je drobší. A je to taky hodně štěňátko. On je taky drobný. Se blížíme k zlatému hřebu. Což je tady ta pěkná holčička. Já jsem za ní strašně ráda. Má v sobě trochu fauna. Je to strakoš, je to holka. A je taky hrozně hodná. Je to takový menší spáč. Jo. Pět štěňat z jednoho vrhu. To se nám nikdy nepodařilo. Díky Feli, díky. Ale pořád tu mám Felíšu nejradši. Jo, věřte tomu. Věřte tomu nebo ne, ale já mám pořád nejradši. Já uvádne si. Takže tohle jsou naše štěňátka. A když tak z toho můžete, jestli byste chtěli další... Ok, nechci dělat reklamu na tu aplikaci, ale Quick. Prostě video, kde jsou přehazeny ty fotky. Tak já vám to udělám z těch štěňátek a z Felíši. Jo, a uvidíte možná takový menší video. Napište si do komentáře, stačí říct. Co je Feli? Felíša. Feli, chtěla bys ještě něco říct. Ještě je moc malá doba, to je jedno. Tak trošku protáhneme. Jo lidi, tentokrát to protáhneme, jo? Čekejte, jednu věc mám pro vás speciální.
A teďka musíte chvilku vydržet, jo? Zdá se to, že jsem čelá v černém. Zdá, nemůže klamat. Já ho nenechala ani trávit. Chuděru. Je to pár dálí želva, jste mohli vidět už smích. No prostě z těch fotek je to pár dálí želva, je docela obrovská. Je bude ještě větší, no to jak bude velká, teď je ještě drobeček, ale jak bude velká. Počkat. No a větší. Bude fakt hodně velká, já už tam vrátím. Tak. Čau. Nevím, jestli to kluk se pozná ve 3 letech. Nemá ani jeden, takže příští rok už budem. Příští rok už bude mít její první narozeniny a zjistila jsem, že se narodila v lednu. Jo. A víte, kdy má Felicia narozeniny? No přece 10. května. Jo. Jsem blbá. Jsem. Tvořím se blbě, že jo? To je jedno. Aha, tak oni to uklidili. To je jedno. To je jedno, tak já si tady zatím budu chovat drbka. Tak. Jo. Lidi, ježiš, já už neroznám šestku od 9 pomalu, bože. Tak, i holčička, že? Ráda se tulí. Jestli chcete vidět video ze štědrýho dne, napište. Píšte prosím tě lidi, já se fakt nudím, já chci číst komentáře aspoň. Něčím se zabavit. Jestli chcete video ze 4. dne, tak na určitě napište. Já to udělám pro vás. To je divný. Já to prostě pro vás udělám a když tak natočím video, jak už tyhle mrňata budou běhat a kousat mě do ruk, což je docela nepříjemné, protože teď by jenom papali. Že? Že byste jenom papali. Já to tušila. Feliša už mě nemá moc ráda, ta by mě aj vyměnila klidně za jídlo, kdyby to šlo. To je jedno, mám mě pořád ráda. Je to zvláštní, ale tohle je satanovo dítě prostě asi. Já nevím proč. Už 3x mě počurala. A ostatní ani jednou. Ale je to pořád můj matý. To se necháváme, takže nemám na to. Nic v plánu. Takže tohle je naše princezna. Ano, klaním se ti, madam. Jo, a tam ta trojbarvná. Bože, proč ji říkám? No prostě, vymýšlíme jména na G. Napište nám do komentáře. Jaký jména by se hodily? Tohle je třeba Grace. Jo, Grace. A ta trojbarevna za chvilku bude mít jméno. Tak umí trošku ťapakat, jo? Ježiš, já jsem blbá, ťapkat. Když jsem malý. Takže, jo. Už jde trošku vidět Felicia. Jo, už jde trošku vidět. Já jsem fakt divná. Neboj se. Bože, Feli. Já si tě lékla. Takže nech toho Felicia vidět.
se lekla na pěse vzory. Takže naposledy se s vámi loučíme. Takže pozdravujte všechny okolo vás. Mějte se dobře, už za 15 dnů, prostě štědrý den, že? Takže já se s vámi asi pro tohle loučím. Uvidíme se zase příště. A čau! Jo, rozloučí se s váma i Felicia. Jenom musí dopít. Takže. Pojď. Takže uvidíme se zase příště s Felicia. A ahoj. Čau.